Firma Maxico si vznikla v Nizozemsku před více než 30 lety. Je proslulá zejména promyšlenými a bezpečnými dětskými autosedačkami, vyrábí ale také kočárky, které dosahují stejných kvalit. Produkty této značky se mohou pyšnit kladnými recenzemi zákazníků a také řadou ocenění nezávislých spotřebitelských organizací. Autosedačka Maxico ZeroDefix AT je určena pro děti od 15 do 36 kg, tedy přibližně od 3,5 roku do 12 let. Tato sedačka nabízí vysokou úroveň bezpečnosti díky ISOFIX ukotvení a patentované technologii Air Protect pro extra ochranu hlavy dítěte. Sedačku upevníte do auta po směru jízdy pomocí systému ISOFIX. Dítě pak připoutáte pomocí klasického tříbodového bezpečnostního pásu, který jednoduše provléknete sedačkou. Na opěrce hlavy je použita unikátní technologie Air Protect. Speciálně vyvinutá pěna, která je zde použitá, výborně absorbuje nárazy a chrání tak oblast hlavy lépe než ostatní autosedačky. Chráněné jsou i boky a pánev. Sedačku je možné jednoduše upravit do dvou různých poloh podle momentální potřeby. Opěrka hlavy je výškově nastavitelná a bez problému se tak přizpůsobí rostoucímu dítěti. Spolu s opěrkou se zároveň upravuje i šířka sedačky, čímž je zaručeno pohodlí i pro starší děti. Odnímatelný a pratelný potah zajišťuje snadné vyčištění v případě nutnosti a děti tak mohou klidně po cestách svačit. Na výběr je více barevných variant a dokoupit můžete také letní froté potah. Autosedačka RodiFix je dobrou volbou díky vysoké úrovni bezpečnosti, kterou zajišťují technologie ISOFIX a Air Protect, a díky snadnému přizpůsobení velikosti dítěte.